Studio Lucky uvádí. Toto je upozornění na 2 sprostá slova. Děkujeme, že jste nás poslechli. Ne. Dobře, ty babičko jedna blbá. Konečně si musíme koupit tu blbost, na kterou jsme se vydělali ty prachy. Nebo myslíš? No já nevím, asi bychom nejdřív měli zajít do toho obchodu. Flipity, nebo tak nějak, já nevím. Nebo aspoň myslím. Vítejte u obchodu Flippity Brothers. Chcete si koupit? Něco takového, nebo tuto kravinu. Ne, děkuji, chci jenom tam tu kravinu. Dobrá, za ní je $1000. Myslím. No jo, jenže normální kytara stojí $2. Ale tahle kytara je bohužel jenom pro krávy. Hele, poslouchejte, já jsem kráva, mě to nemůžete upřít. Takže mi ji krásně vrát. Jo? Jděte do prdele! Říkali jste, že je to pro krávy, ne? A já jsem kráva. No jo, jenže my jsme volové, my za to nemůžem. Tak, to jste správně popsali. Moment, kdo to tam popsal? Já ne, abych řekl pravdu. A proč se mě ptáš? Bohužel. Nebo leda, že bys kráva nebyla. Ona je kráva. To máte naprostou pravdu. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku. What the fuck? Kdo ty jabka potom bude žrát? Já ne. Prodáš nám ty jabka, nebo jo? Nebo spíše ne. Uděláme to takhle. Budeš tam dělat banán a bude to v pohodě. Přistupte blíže tady k tomuhle nejdobrnějšímu obchodu, co tady je. Moment, neměla si tu kytaru jenom dostat? A nedělat banán?